Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Dneska si zase uděláme něco malinko složitějšího, ale myslím si, že to zase tak složitý není, že to každý určitě zvládne. No a budou to kuřecí závitky ze stajních řízků, dovnitř si nacpem trošku nivy, česneku, jarní cibulku a papriku, ať to máme hezky barevný a krásně ochucený. No a myslím si, že to fakt zvládnete. Začal jsem tím, že jsem si zhruba před 20 minutama dal roztopit uhlí. Budeme dělat zase v keramickém grilu, nepřímou metodou. No a uhlí už je v tuhle chvíli rozžavený. Tak pojďme na to. Začneme teda tím, že si uspůsobíme ten grill na nepřímou metodu. V grilu máme aktuálně nějakých 210 stupňů, což je zhruba teplota, při kterých chceme grilovat. Uhlí krásně velký kusy, nažhavený, tak si to pojďme uspůsobit. Dáme si tam držák na tepelný štít. Přidáme tepelný štít. Dávám ho do té vrchní části, protože chci, aby to teplo tam šlo relativně hodně nahoru. Takže takhle. No a přidáme si rošt. Samozřejmě, kdo by to chtěl mít ještě zakouřený, přidá si dolů nějaký kus dřeva, ať mu to pěkně kouří. Zavřeme a necháme to pěkně stabilizovat i s tím tepelným štítem zhruba kolem těch 200 stupňů v poklopu. Vršek mám otevřený na jedničku, spodek zhruba na 2 cm. Tak uvidíme, jak ta teplota vystoupá, teď tam je 140, jak se to srovná. No a můžeme se vrhnout na ty závitky. Mám tady stehenní řízky, které si očistíme, vyndáme si z toho ty chrupky, co tam zůstaly. Jako třeba tady ta. Odřízneme ty šlachy, co tam koukají. Případně kdo chce, tak si je vytahá. No a nějaký opravdu přebytečný sádlo asi taky odkrojíme. Maso máme připravený. No a můžeme se vrhnout na zeleninu. Jak už jsem říkal, budeme tam dávat česnek, papriku, jarní cibulku. Tak nejdřív si nasekáme česnek. Takže jenom pěkně rozmáčknout a trošku posekat. Samozřejmě zase v závislosti, jak kdo má rád, jak máte silné, počítejte zhruba půl stroužku na jeden závitek. No a my máme rádi, tak si ho tam dáme víc. Přendáme zpátky do mističky. No a papriku si nakrájíme zhruba na centimetrový proužky. Zase jak vám to vyjde. Potom si ještě zkrátíme podle toho, jak nám to vyjde do toho masa. No a jarní cibulku mám vlastně takovou zkrácenou o ten konec, protože chci, aby to zůstalo v celku, takže mám jenom tu první část, kde to je krásně stuhlý. No a přípravy máme hotový a můžeme to začít kompletovat. Nejdřív si okořeníme to maso, dáme si to tou stranou, kde byla kůže nahoru. Lehce si to osolíme, opepříme, já mám zase dneska zauzenou sůl, aby tomu to dodalo trošku víc chuti. Lehce opepříme. Dneska používám směs barevných pepřů, ať to zase je nějaký trošku jiný.
No a to samý samozřejmě uděláme i z druhé strany. Základní okořenění máme hotový, teď si to dáme stranou, ať máme volno na pracovní desce. No a začneme dělat ty závitky. No a aby se nám to líp motalo, tak použijeme samozřejmě potravinářskou folii. Kdo nechce, nemusí. Takhle si ukážeme, jak je to jednodušší. Takže vezmeme jeden ten stehenní řízek, dáme ho stranou, kde byla kůže dolů, potřebujeme si ho malinko dižonskou hořčicí, přidáme trošku česneku, přidáme kousek té papriky, přidáme tu jarní cibulku, no a přidáme kousek nivy. Samozřejmě je ideální tu nivu dávat tam na to místo, kde to není proříznutý. No a pomocí folie si to krásně zamotáme. A ještě i utáhneme případně. Takže takhle pěkně si to můžeme stočit do kubíčka, do kolečka. No a teď už si to jenom obalíme anglickou slaninou, nebo nějakou, kterou máte. Ideálně ať je co nejdelší a co nejtvárnější. Já zase použiju tu baking slaninu. No a pěkně si to s ní omotáme. Ideálně samozřejmě omotat to i přes ten bok, ať nám to nevyteče. Takže samozřejmě lepší použít třeba dva plátky, jeden použít takhle okolo. To nám podrží to, že nám to nevyteče. No a druhý použijeme takhle klasicky dokola. No a takhle máme závitek hotovej. No a pokračujeme dál, než si připravíme všechno, co chceme grilovat. Závitky máme připravený, celkem se to povedlo. Samozřejmě, jako vždy, je lepší tam to dát spíš míň než víc, protože pak se to blbě balí. Takže samozřejmě u některých velký oči a pak to nešlo zabalit. No a s tou folií si myslím, že byste to mohli zvládnout každej, takže spíš míň než víc a s pomocí folie naprosto bez problémů. No a samozřejmě je ideální tou slaninou to omotat co nejvíc, ať to pěkně drží, ať nic nevyteče, pokud možno. No a takhle máme připraveno, tak pojďme s tím do grilu. Vidíme, že grilu nám spadnou na 160, tak trošku si to pootevřeme víc, jak vršek, tak spodek, ať se nám to trošku zvedne. No a těch 160 je dostatečný, v podstatě se pak jenom jedná o tu dobu, jak dlouho se to bude dělat. No a můžeme to tam pěkně dát. Vidíte, že nám to syčí, takže ten rošt je pěkně nahřátej. No a počítám při těch 180-200 zhruba tak hodinku, že by to mohlo celý trvat. Tak závitky se nám dělají v grilu, dali jsme si k tomu vařit brambory, který k tomu budeme servírovat. No a teď si k tomu uděláme nivovo-česnekový dip. Samozřejmě nivu už máme vevnitř, ale přece jenom ty nivy se dovnitř nedá nacpat moc, protože by to pak nešlo zabalit. No a určitě nám samozřejmě i nějaká z toho vyteče, tak si k tomu uděláme ještě ten dip, ať to máme komplet. Vezmeme si jeden kousek nivy, 10 deka to má, nastrouháme si ho najemno. Takhle nějak by to mělo vypadat. Přikrajíme si tu jarní cibulku, co nám zbyla k tomu.
rozřízneme na půl, ať se nám to pěkně rozpadá. Přendáme. Nasekáme jeden až dva stroužky česneku, já tady mám takový jeden větší, jeden menší, tak to bude tak akorát. Přidáme jeden jogurt bílej. Jednu zakysanku. Lehce si to opepříme. No a už nám nezbývá, než to jenom promíchat. No a takhle báječně máme hotový připravený dip. Samozřejmě ochutnáme. Super. Samozřejmě, kdo chce, může to ještě třeba trošku přisolit, nebo si tam dá chili papričku. No a samozřejmě tenhle ten dip jde k jakémukoliv masu, ke krkovici, ke stejku, k čemu máte chuť, si to můžete udělat. No a všechno máme připravené, nezbývá jenom počkat, než se dovaří brambory a než se dodělá maso. Tak za chvilku se na něj půjdeme podívat. Úplně krásně se to dělá, koukněte na to. Samozřejmě něco nám z toho vyteklo do očekávání. Tak změříme teplotu v tom největším. 75 stupňů, tak úplně super, bezpečná teplota, můžeme sundavat. Pěkně opatrně, ať nám to nevyteče i ten zbytek z toho. No, obávám se, že to vyteklo dost. Koukněte na tu nádheru. No a samozřejmě přikryjeme pokličkou a necháme chvilku dojít. Tak máme vše hotovo a můžeme servírovat. Paní domů měla trošku zpoždění s bramborama, tak doufám, že nám ty zábytky úplně nevystydly. Si nám dáme pár brambor. Kdo chce, může si na ně dát máslo, já dneska dávat nebudu, když máme ten dip. Dáme si na ně trošku šnitlíku. No a jdem se podívat do těch závitků. No a jdem si to pěkně nakrájet. Vypadá to úplně báječně, nějaká ta niva tam zůstala, takže super. Přendáme na talíř. Přidáme trošku toho dipu. No a takhle fantasticky můžeme servírovat. No a teď samozřejmě to nejlepší, jdem to ochutnat. Pěkně si to omácháme i v tom dipu. To je super. Spokojenost, je to krásně šťavnatý, k tomu ta slaninka krásně vypečená s tím dipem, to je dokonalý. Tak dnešní díl je u konce, viděli jste zase něco novýho. Závitky samozřejmě jsou trošku komplikovaný na výrobu, ale když si s tím vyhráte, tak ten výsledek za to stojí. No a k tomu jsme si udělali nivovo česnekový dip, který je taky úplně skvělý a hodí se ke všemu. Tak zkoušejte, pište do komentářů, jak se vám to líbí, případně jak vám to chutná. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.